Zdravím vás všechny, ještě z Žiliny. Je krásné ráno. Dneska ráno jsme zaspali do fitka, ale co už. Někdy člověk si musí dopřát i chvilku lenosti. Tohle video bude o něčem, na co bych rád zareagoval už delší chvilku. A neměl jsem úplně ještě možnost, protože neměl jsem na to prostě prostor. Je to na jedno téma. No, to je bohatství a potom nějaká ta spiritualita. Protože čím dál více se ke mně dostávají, nebo do mého okolí, se dostávají skvělí lidé, kteří jsou spirituálně založení, mám s nimi asi hodně co říci. S tím s nima úplně na jiné vlně, ať už energicky, pocitově, vnímáním a tak dále. Mám tyto lidi velmi rád, ale mnoho z nich potom dívá se na můj Facebook, ale možná i moji kamarádi, kteří mě znali kdysi, já nevím, ze střední školy a tak dále, se mě dívají a tak jakože dívají se, jakože co to sakra dělá. Jo. Protože nechápu některé věci, co sdílím, jakým způsobem některým věcem přistupují a tak dále. Ale pokud jste spirituálně založení nebo nechápete, co jsou peníze, to vnímání bohatství, tak já bych vám to rád osvětlil. Berte to jako moji zprávu vám, když prostě upřímně mám seřazené priority tak, že nemám s každým upřímně čas se pobavit. Tak to je. A já vnímám bohatství hodně jinak. Bohatství neznamená mít hodně peněz na účtě, ale být bohatý v hlavě. To, jak vnímám ty konkrétní věci. Mám kamaráda Dominika a ten si takovým způsobem užívá každý den, že ten je, někdy si říkám bohatší než já, opravdu jakože to je něco neuvěřitelného. On prostě každé jídlo, každou hudbu, každý nádech, každou chvilku si ocení v hlavě takovým způsobem, že já si nedokážu představit, že až on začne vydělávat velké peníze, jak on se zblázní z toho, jak bude nadšený. Opravdu, pokud si vážíte těch věcí, tak jste daleko bohatší než prostě lidé, co mají velké peníze a neváží si jich. Nic to pod sluncem, ale pojďme trošku konkrétně k věci. Peníze z vás nedělají špatné lidi. Peníze odkrývají váš pravý charakter. To, že si koupím nějakou věc, z které mám radost, není nic špatného. Že to sdílím na Facebook, je moje věc a je to OK. Pokud mě to udělá radost, pozitivní emoci, tak je to dobré. Protože to je o mém přístupu. Ale pokud vy se na to podíváte a řeknete si, sakra, měl zlatý šampaňský, jakože proč? Doufám, že jsem se tě nedotkl, Moniko. Tak a proč ne? Když už to na tom trhu je, dělám biznes se zlatem nějakým způsobem, to znamená, proč se neocenit tímhle způsobem. Je to prostě jenom věc. A ta věc není špatná. Ta věc není dobrá. To je o našem přístupu. A pokud si žít tím bohatým životem a dopřát si za to, že jsem udělal nějakou konferenci, to, že jsem měl nějakou akci, nebo kdokoliv jiný si to chce dopřát, tak je to v pořádku, je to o jeho přístupu, pokud si toho váží. Samozřejmě, pokud to, já nevím, po sobě takhle vylije a nevím, dělá s tím něco, je to zase o tom, pokud mu to udělá radost, proč ne? Kdo prostě může soudit vůbec druhé? Je to o vás samotných. Jak vy k tomu přistoupíte, ale prostě bohatství začíná především v hlavě. To, jak si ceníte těch věcí. To je daleko důležitější, než to, jak velké máte konto. A pokud vy nechápete, proč někteří jiní lidé dělají nějaké věci, fajn, nemusíte chápat. To neznamená, že váš názor, který si vytvoříte, ale Lepeščan do Dominika je správná. Věř, třeba pan Dušek, 4 dohody a tak dále. Zkuste se od některých věcí odprostit, pojďte na to s odstupem. Taky jste si určitě někdy dopřáli dovolenou. Já jsem si třeba tohle leto dovolenou nedopřál. Pracoval jsem 3 měsíce v kuse a pojedu další štafetu. Proč? Protože chci, protože mě to baví. Někteří lidé si vezmou půjčku a jedou na dovolenou. S tím úplně nejsem stotožněný. Někteří jiní lidé prostě vypustí více. Já jsem vypustil tím, že jsem si koupil šampaňské se zlatem, abych si splnil jeden ze svých snů, mít zlaté šampaňské, které jsem viděl na fotce někde v Dubaji. Proč ne? Je to na vás. Užívejte si život. Máte opravdu jenom jednu šanci ho žít absolutně naplno. Absolutně naplno. A kdo ví? Třeba v příštím životě už nebudete mít tuhle šanci. Prostě bude to konec. Nebo prostě smrt a dobrý. Třeba nevěříte nějaké další životy a podobně. To znamená, buďte rádi, že jste byli zrovna vy, ta vyvolená spermie, vyhráli jste boj a jste na tomhle světě. Tohle je vaše šance si to užít podle svého. Nežijte život podle někoho jiného. Pokud jste bohatí, buďte bohatí. Pokud si myslíte, že peníze jsou zlé, tak nebuďte bohatí, buďte chudí. Pokud si myslíte, že jste dostali život, tento život, jako dar proto, abyste řešili něco, co je mimo tento život, třeba spirituální věci,
pak si nejsem jistý, jestli tímto způsobem si můžete vůbec cenit toho daru. Můj dobrý kamarád Michal mi říká, když jsme řešili spirituálno versus materiálno, takovou hezkou myšlenku. My jsme dostali tenhle život, tento dar proto, aby jsme si ho vážili. A tím, že budeme utíkat do toho spirituálního, tady nehmotného světa, tak si ho opravdu vážit nemůžeme. A tímto video bych asi skončil. Mějte se krásně a doufám, že vám tohle video k něčemu bylo. A budu vděčný za každý váš názor do komentářů, ať už na YouTube nebo na Facebooku. A budu velmi rád, pokud tuhle konverzaci udržíme ve slušné rovině jako dospělí a civilizovaní lidé. Mějte se krásně. Čau, čau.